Slyně, já jsem Steve a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Poop Die, jako hovno umři. A teď, když se kouknu, tak vidíte, já tady mám slot 1 už, to já jsem zkoušel teda si to, nebo takhle, já jsem to natáčel, ale to já jsem vůbec nevěděl, o co tady jde. A takže to video bylo na jako poop, daj, jo, a takže nový slot, jenom aby jsem to. A tady máte příběh ten, když tak se můžete přečíst sami a já vám to pustím na hlas. Everyone was always laughing at Poopty because of his farting problem. Ashamed and humiliated, he dug himself a little hole and lay down in his pond of tears. But suddenly, in the hopeless pit, an unexpected stranger appeared. Don't be sad, I'm the mighty Poop Duck. I have come to tell you not to be afraid, little Poopty. Don't withhold your farts. You will give birth to great miracles. Evil Samron is casting dark spells from his butt throne. And vicious creatures are walking through the lands. Things are about to change, my tiny hero. But remember, with big poop comes big toilets. Responsibility. Now go poop. Okay, mě vždycky rozesměje ten konec. Každopádně, jak jsem to natáčel předtím, jako úplně poprvé, tak jsem umřel tak za 6 minut. A jo, pak jsem to zkusil ještě jednou, dostal jsem se nějak do města, myslím Poop Town a to bylo všechno, ale to video fakt bylo na nic. Takže jsem se rozhodl, že začnu znovu, aspoň už trochu vím, jak se to ovládá a to. Jo, opustil jsem to, musím sníst 3 mrkve. Já nejsem se tu dá nějak healovat. Okej. Okay. Dobrý, tady teď potřebuji jít sem pro to, pro hovínko. Jo. Jo, zmačkni tlačítko. Jo, teď budeme pracně kadit. Jo, já jsem si nevšiml, že se to přezumovávalo. Od nějakého důvodu já se prostě nevejdu do díry 1x1, což je blbý. No pojďme hovínko. Počkat, je to tak, že musím sníst 3 mrkve, aby jsem měl na další hovínko. Jo, pojď. Možná musím zničit 3 stromy. Taky možnost. A ty jdeš tam. Jo, a o tomhle je plus minus ta hra, ale... ještě to není všechno, no, jsou tady enemíčka, jo, proto tady máte životy a proto jsem jen tak 5 minut umřel, takže není to jenom tady v omlácení do mrkví. A mám hovínkový limit. O ne, první enemíčko. Vagína. Hrňa. skvělý. A tady jsem ještě nebyl minule. Tak co tady bude, co tady bude? Další stromy, pojďte každý do jinýho, dělej, ne, jdi tam, tak tady a pak sem, jo, pojďte, jo, znič, OK, what the fuck, co je to tamhle, tam jsem ještě nebyl, a ty jsou mrkve, nice, a ty jsem zase něco snět, já ne, ani co to jim, o ne, to jsou vagíny. O, oni mu to snědli. Ne, já myslím, že je to vagína tady to. Ale bož, tady to... A sakra, ne, pryč. Hovínka se s ním musí vypořádat. Dobrý, o ne. To... O ne, tady jsem umřel. O, shit, tam jich je hodně. Tam je hodně, tam je hodně. Pryč, pryč, pryč. Mám 2 srdíčka. Pojďte, bojujte. O. Ještě bobek, bobek, bobek.
Bojím te, bojí bubku, já ti věřím. Ještě. Jo, dobrý. A tady jsem přesně umusel. Jo. A tamhle je to? Tady jsem... You don't have required poop. Ach jo. Já jsem se tam tak moc chtěl dostat. Počkat, ale to se mi ještě zničí, to je tohle. A tady to je co? OK, to trvá moc dlouho na zničení, jdem dál. Teď se to bude asi 3 hodiny zas načítat? Ne, tak ne. Jo, dobrý, zase ten příběh. Tohle už jsem si četl, to není nic, co potřebuju. A teď to hraju tak 5 minut a už jsem se dostal do města. Předtím jsem to musel opakovat, tak mi to trvalo tak 10, super. Tak teďka... Ve městě teďka už vím tak plus minus co dělat, teď to trochu střihnu. Jo, já jsem zabil všechny ty vagíny. Jo, vzal jsem obchod. Můžu mít mrkve, velkou mrkev, nějaký dřeva, ježmarja. Item frenzy, z čeho dostám tohle? Wow. OK, já zničím každopádně tohle. Jo. O, tohle z toho. A tady to by mohl být podle mě heal a tady to je může heal. Jo, tady to můžeme skipnout. Hard fart scroll, to bych potřeboval. To mě dohýluje. A na to potřebuji aspoň tak 5. Co tady tebe, taky tě odemknu, ale nemám na to prachy. A tady můžeme jít něco ničit. Jo, tady je vlastně ta bažina, sem nechci. O, dřevěný hovínka. Z toho mi vypadlo hodně prachu, myslím, posledně, takže to, myslím, chci. Jo, 2 coiny, to je taky dobrý. Lepší než nic. A tohle je to hlavní, miska. Jo, to Edgar level 120, profesionál. Proč nemůže být to level 69, nebo aspoň level 420? Jo, tady se musím dostat, tam se... Počkat, co je vůbec tohle? No to je jo, to je asi jeho bouda. Jo, tady je hrdina a... Ale já nemám 30 coinů. Takže si nemůžu zatočit. O, počkat, ale chci ještě, aby se temi udělali mrkvičky. Ty já rád. Jo, jinak. Ještě je tu jedna perfektní věc. Která, až se mi to teda načte, tak vám ji ukážu. Když zmáčknete tu trumpetu vlevo dole, tak můžete... Prdě, to zní to jako trumpeta, což je skvělý. Tak, já rád mrkve, honem, chci víc mrkví. A taky někdo jděte do hub. Na houby jdeme, jo. Sice už je prosinec, ale stejně jdem na houby. Ano, dává naprostý smysl. A jednou vínkou se může jít připravit sem, druhý taky. Abyste to otlačili. Tlačte. Dobrý. Mňam. Už vím, co tady mám očekávat od toho. A to je kaktus. Jo, teď z tohohle mi vypadlo minulé hrozně moc kolínů. Tohle chci. To počkám, než se to zničí. To už to je skoro zničený. A vypadne z toho. Tyjo. O. Kolik to vypadlo? 5 coinů? Říkám to dobře? 5 coinů vypadlo? Wow. No, tady to je prostě hrozně OP věc, jestli to chvilku trvá, možná tak 20 sekund, ale to nevadí. Když máte tolik coinů z toho... Tady to je poslední, kam jsem se dostal, tam vpravo jsem zas umřel. Jo. Town fart a já nemám na to dostatek si to koupit, že?
To je za 5. Já si to chci ještě na něco ušetřit. Já si pak dojdu zpátky a koupím si ty heal farty. Aby mi to takhle healovalo. O ne! Zapte ho. Ne, mě umřelo hovínko. Tak kať. Ježišmarja. To mělo divně. Že mi umřelo hovínko, musím kakat. No, to je v pohodě. OK, yes, další coin. Jo, ono se vyplatí to tu docela ničit. A jedno hovínko jde tam. A teď v obě dvě sem. Žádný flákačky. Prostě BOOM! A tady jsem umřel. Tak oba dva na ně, na tu vagínu dubou, to nikdo nechce. No, tak to pojďme, ježiš, tady jich je. O můj bože. Pane bože. To bude nějaký menší boss fight, typuju. O, a tady toho je. Jo, tady už jich je taky hrozně moc, jo. A je tam hrozně moc taky krve. Kečupu. To je kečup, jo. To je kečup. Tam to je kečup. No hurá, už se můžu dostat. A to znič? Zničte to. Dobrý, a teď hovínka. Z těch padají coiny, to vím. Počkat, tady je mapa. Jo. To se furt tolik nevyznám. Dobře, tak já už to nechci moc ztrácet čas. Všechno, co musím udělat, je se tam dostat, že? Teďka. O, jejda. Myslel jsem na tady to ready. A jak tady to zaktivuju? Počkat, musím jít na druhou stranu. O ne, hovínko, nechoď tam. Pojďte raději sem, jo, tady to zničte. Okej, to taky můžete zničit. A tady je zase zablokovaná cesta. O ne. O ne. Ne, zapte to, jdu pryč. Uf. Já na to fakt nejsem připravený. Dobře, já jdu zpátky. Já na tohle nemám. Ty, je to hodně ale coinů. Ale to nevadí, jdu zpátky do města. Protože já fakt na to jako nemám. Tak koupit 3 healovací prdy. Healing, rituál. OK, takže když si prdnu, tak by mi to měl dohýlovat tým. Celé, jo, tohle... OK, jo, tady to je. To můžu dělat kdykoliv. A kolik to hýluje? To hýluje asi srdíčko, nebo já nevím. No, to dohýluje úplně. Jo, reklama, skvělý. Poslední bitva. Žádná odměna za to ani nebude. To jsem... fakt nadšenej. Jo, fakt. Jo, ne, to docela dálka tam už dojít. Zpátky. Jo, tady jsem musel jít dolů vlastně. On ne, jde zase toho. OK, tady to nevypadá jako do... Co ještě jde tam? Flower field, OK, to nechci. Cože, tam musí být 4 hovínka. Jak to mám udělat? Jdeme asi na to? Počkat, dá se tohle zničit? To se mi vůbec nelíbí tady. Teď. Útok. Jak to, že tam nemůžu? OK, tak já to tady zničím. Ještě trochu, ale proč tam nemůžu? OK, možná až seď to půjde. Pojď.
A už to jde, už to funguje. Heal, heal, heal. OK, to heal jen půl srdíčka, to není nic extra. Ale aspoň něco. To jsem dost potřeboval. Jo ne, tady je další. Au, au, tak jsem to půl srdíčka už zase přišel. Teď jsem. No počkat, tady je to s těma hodně kolínama. Chce se tam dostat, tady. Tudy se musíme dostat. Uf, teď jsem ale umřel, nebo takhle, už mě zase ale ubrali, já mám jedno srdíčko. Možná to bude chtít nějaký ten heal. Tak pojďte, zničte to, já si sežeru tady to. Mně se tam úplně nechce jít. O, tady je nějaký tlačítko. O! 4 poop coiny, OK, to je nice. Jdem na to a tohle, jak si tam mám dostat? Aha. OK, já se necítím úplně nejlíp tam jít teďka. Když koupím tohle, tak budu mít až 3 hovínka. To je dobrý. To by se mi docela hodilo. Počkat, je tu nějaký ještě jiný skill, který můžu koupit. Jo, nový srdíčko, ještě srdíčko navíc. To nemám čas. Jacksepticeye butt. A ne, bože, proč mě tady ta hra někdy tak dokáže rozesmát? Ale really, koho tady to napadne dělat tady to? OK. Co bude tady? O, tam jsou hovínka vzadu. Ty taky jde na hovínko, druhý. No pojďte už, žádný flákání, honem, jako, takhle to nejde. A jsem rád, že jsem tady našel, tady ty coiny, a já si koupím to hovínko navíc. Jo, zvýšit hovínka na 3. Cože? Wow. Faster poops. Mighty poops. Jo. To je skvělý. A teď jdu asi tam zpátky. Už si myslím, že jsem připraven. Vlastně ještě nejsem. Ještě se potřebuji vykadit. Jo, dobrý. Dobře, jdeme na to. Nejdřív musíme prostě dát jako, že začíná souboj. Dobrý, jdeme dovnitř. O můj bože, těch je tam hrozně moc. Heal, mám už hovínku v háji. Oh shit. OK, útok. To bylo všechno. To bylo rychlejší, než jsem čekal a nekadě. Au. Ještě něco hitlo. OK. Jak rychle už to dám zničit tohle? Bože, tady je zase hrozně moc. OK, já fakt nevím, jak teď to budu dělat. O, pojďte, hovínka, to zničíte. Tady to bylo v pohodě. O, tamhle je. Proč tu hraje už hudba, jako když bojoval, když s něčím nebojuju. A, sakra. Útok. Heal. Útok. Hovínko, nesmíš umřít. A, sakra. OK, jsem připravený na finální boj? Nevím. Ještě tady to zničte, ať máme kam zdrhat. Jedno hovínko, ať jde sem. To zničí. O sakra. Problém už začíná bej. Hezky postupně. O ne, to největší ne. Všichni do toho. Heal. Pojďte. Jo, já vám věřím. Ony. Musíme se vykadit, než se tam půjdeme vrhnout znova.
Dobrý. Máme coin. OK, jdeme do hnit. Oh shit. Ne. OK, dobrý v pohodě. O ne, au. Mám jeden heal už jenom. Jo, a on bude trvat, než se to teď zničí? Wow. Skvělý. Vuf, vuf, jej. Vrátit se k mistce teď. Jo. No tak, teď to tu trochu musíme pokácet. Mně se to tu nelíbí, jak je to tady, tady ten bordel. Super. Teď se musím vrátit k mistce. Tady byl život. Tohle je další život, ale já už se sem vrhnout nechci. Počkat, není tady to zkratka? A na ten zadek, jo. Ok, tady ještě půl srdíčko a to nejde naštěstí sebrat, to je chytrý, že se to nemůžu vyplácat. Wow. A teďka, yes, já tady mám teď zkratku. Už jsem tady, Yoshi. Prdík. Jo, děkuji, že mi vrať to. Sper ofal? Co? Ne, nemám. Nekromant. To je sakra nekromant. To nevím. Nepodle mě z toho jsem... Já dostal nějakou slevu, doufám. Ne? Nedostal jsem žádnou slevu. Tak to je pěkně na hovno. Ne, já už to tu nechci hledat. Já už nechci nic hledat. A teď mi to crashlo? Jo, crashla mi hra, skvělý. O, já ho nakrmil a já jsem dostal teď peníze. O, tak to je mega dobrý. Wow. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like. Pokud chcete teda další část, tak nezapomeňte zanechat taky like a... Pokud se vám i video nelíbilo, dejte taky like, protože ať se vám tady to video cokoliv, tak dejte like. Jo, je to důležitý. Zatím čus.